Pane Koubku, dnes jste vedli, hráli jste v početní přesile, ale soupeř se na konci přesto dotahoval, jaké z toho plyne ponaučení? No, tak byl to takový zápas, kdy jsme samozřejmě měli obrovské množství šancí a za stavu 3-0, dali jsme 3 góly, 3-0 jsme vedli, takže nebyli jsme úplně efektivní, mohlo to být podle mě na šance daleko víc, ale to tam chytil brankář, ale to se nedá nic dělat, vedeme 3-0 a potom kouzlo fotbalu, tak soupeři vyšel rychle protiútok, Daněk, zápětí standardka, to dostanete gól, když bude soupeř v 7, v 8 nebo v 6, to je prostě standardka a pak jsme se trošku pokakali, jo, celá slavná Plzeň, jo, takže kvituju Pardubice, jo, za to, jakým způsobem se ještě se pokusili to zvrátit, jo, pěkný zápas, jo, ale hlavní příčina je v tom, že my jsme měli za 6, 7, 8 gólů, z toho, co jsme měli, obrovský šance. Jedna věc je zahazování šancí, ale možná mohli být už hráči trochu v hlavách uspokojení. A i tam to může být taková stopa, jo, to připouštím to, no. Čekal byste, když jste vedli 3-0, že budete ke konci ještě sahat k taktickému střídání? Ještě jednou? Čekal byste, když jste vedli už 3-0, že budete ke konci ještě sahat k taktickému střídání? No, tak, jak říkám, to je fotbal, no, tak prostě, dokud nemáte odpískáno, tak není dá hotovo, tak já zase ještě jednou chci ocenit výkon Pardubic, který se vydali, vycítili šanci, my jsme znervoznili, jo, a jsme se to sami zkomplikovali, ale v tuto chvíli takový zápasy se hrajou, jsou nejhlavnější ty 3 body. Ocenil lze i Šulce, který dnes dal zase 2 góly, kolik jich podle vás ještě dá? To se uvidí, kolik dá gólu, má čich na ty branky, jo. Zase mohl dát ještě víc, mohl dát, myslím si, že mohl je překonat, když jsme tady dostali informaci, ten hat-trick, co je komplet rekordní, tak kdyby tam trefil, kdyby tam Budnický nechytil šanci, tak možná, že ještě on ten rekord hat-tricku udělal on, ale to je taková jenom úsměvná záležitost. Děkuji vám za rozhovor. Díky.